Vás tady vítám na naší přednášce. Když jsme včera byli u toho stánku, tak jsme dostávali první otázku. A vy jste kdo? Tady jsme se představili a řekli jsme, že jsme ze Smíchovské střední průmyslové školy a gymnázia, tak přicházela otázka druhá. A co tady děláte? Takže se pokusím na ty otázky odpovědět. Když jsem byl nominován do té pracovní skupiny expertní, která připravovala vizi vzdělávání v České republice, která má název Strategie 2030+, tak jsme se tam na začátku představovali. Tak já jsem říkal, všichni říkali, odkud jako jsou a co tam, jaký segment tam zastupují, tak já jsem říkal, no víte, o nás říkají, že jsme ostrůvek pozitivní deviace, takže já tady asi pravděpodobně zastupuju devianty v českém školství. A takže se snažíme ty věci dělat trošku jinak, než je zvykem. A já bych tady v rychlosti prolítnul, abyste měli představu, co tam děláme. A pak se můžeme bavit o tom, jak teda vzdělávat, si myslím a myslíme, pro 21. století. Takže jestli to uděláte, ta prezentace ještě z toho, takže teď je tam ještě asi 12 lidí víc, než jsme měli, takže je tam už nějakých 665 studentů, což při 20 třídách znamená, že máme téměř všude ve třídách 34 studentů. A ty informační technologie jsou ITáci, kteří pak po druhém ročníku se rozdělí podle zaměření, to si zvolí. Kybernetická bezpečnost je pilotní obor, který tady děláme v rámci pilotního ověřování, nebo vytváříme nový obor pro Českou republiku. Tady jsou jeho začínající produkty, takže bych dovolil si představit bílé košilie pan Pavel Vrána, student druhého ročníku, a pak je tam pan Oliver Zingl a Štěpán Havelka, který jsou z prvního ročníku tohoto oboru. A když teda u nás někdo chce k nám nastoupit do školy, tak musí poslat motivační dopis, portfolio, udělá cermatovský testy, pak udělá naše testy a pak ještě absolvuje pohovor. A když tím úspěšně projde, tak ho přijmeme. Oni teda absolvovali dva testy, protože u té kybernetické bezpečnosti máme ještě jeden, nejen takový ten na to informatické myšlení, ale i na to, že tam je trošku odbornosti. Takže jo, pak je tam samozřejmě gymnázium, které je trošku přírodně zaměřené, ale co je zajímavé, že můžeme ty obory mezi sebou se můžou prolínat, to znamená, že třeba ve vyšších ročnících, ve volitelných předmětech se mohou potkat dohromady a ty gymnazisti si mohou, když budou chtít, nemusí zvolit i třeba nějaký maturitu, která je z té odborné části. Takže můžou dál studovat gymnázium a přitom si můžou udělat nějakou odbornost. Je to i z toho důvodu, že za náma chodí hodně studentů z jiných pak středních škol a žádají o přestup na naši školu, což tak si nelze moc realizovat, protože je to všude našlapaný. Těmi 33 a něco studenty na třídu, ale tady ta možnost mají. Tak jdem dál. Jo, tady jsou nějaké finance, no tak to je, prachy jsou vždycky důležité, tak za těch 20 let, co jsem ve funkci, už se tam podařilo protočit asi 250 milionů do různých vybavení a z grantů a podobně. Pojďme dál. Ty hlavní zaměření jsou různé, protože studenti si na konci druhého ročníku volí z nabídky, si vybírají v anketě, co chtějí otevřít v tom dalším roce za zaměření. A podle toho jejich zájmu se to pak otvírá. Učitelé jim nabízejí více předmětů, seminářů a podobně. Ty maturitní jsou něco tady, na co tady z těch oblastí. Ty jsou nejčastější vybraný. Jdem dál. No, abych mohl tohleto dělat, tak bych potřebuji tam mít učitele, kteří umějí ty moderní věci. Já jsem pochopil, že je nemám a že je neseženu, protože na trhu nejsou. On žádný učitel kybernetické bezpečnosti, virtuální reality nebo teď umělé inteligence neexistuje. Takže si musíme pomoct sami. Takže se začalo to řešit s absolventy a v současné době tam mám tým,
na který jsem dost pyšný a který se skládá z 10 klasických učitelů, kteří nejsou absolventi, pak z 80 absolventů a potom ze 120 velmi aktivních studentů. A s týmem 200 lidí už se dají dělat docela dobré věci. A z těch absolventů, kteří tam jsou, tak půlka ještě učí. To znamená, že mém 80 členem pedagogickém sboru je polovička učitelů ve věku 19 až 26 let. Což trošku působí na tu kulturu ve škole, protože to už není o jednom mladým, který tam někde přivandroval, ale ovlivňuje to i ty starší učitele. Takže teď už těch, který moc nesouhlasejí s tím, co děláme, ale nese se jim odejít, protože tam mají skvělý studenty a tak dále, tak je tu, dejme tomu, do 10 lidí, kteří úplně nesouzní s tím, co sám dělám. Co je důležité taky, že tady, aby tam měli taky důvod zůstávat, tak se mě ptají pak ředitelé, říkají, jak to děláš, že ty studenty po maturitě oslovíš a oni zůstanou. Já říkám, no když budu oslovat někoho po maturitě, tak už mi tam nikdo nezůstane, že jo? Protože už budou zainteresováni jinde. To znamená, že ty lidé se musí zapojit jako během školy. Někteří se zapojí, jako tady pánové, třeba už na jaře po přijetí, tak týden potom, co jsme je přijali, tak už s náma jeli na kemp, který byl vlastně od STEMu, jako STEM, dělali jsme tam projekty. Další věc, která tam vznikla na té škole, je coworkingové centrum a inkubátor startupů, což je unikátní. Nesehnali jsme žádnou, když jsme scháněli kvůli projektům v Evropě nějakou školu partnerskou, s kterou bychom mohli spolupracovat, tak jsme žádnou střední školu, která by tohle měla, nenašli. A to dokonce Praha vyslala nás, nebo naše lidi, i do Izraele se podívat, takže ani tam ne. Takže jenom na vysokých. Nicméně tím, tady jsou naznačené nějaké určité firmy, které tam působí, jestli jsou webáři, Studio 301, jsou vývojáři počítačových her a virtuální ročná realita, Forest by dělá EOT, Vertical Production jsou media, takže máme vlastně mediální dům, to ještě budu mluvit. Makromo jsou, je firma, kterou spolu založil ten, kdo postavil ten Next Zone, to je náš absolvent, pan Štěpánek, dělají DNA a test, když jim dáte DNA, tak vám řekne predikci, jak za dlouho umřete a na co. A na boj, jak to máte udělat, aby se to nestalo tak brzo. Pak jsme založili tři aktivity u nás na škole. První, která tam vznikla, byla Asociace podnikavé Česko, která sdružuje takový jako můžeš soutěž a podnikej, můžeš podnikat, DOFE, Czech Founders a ještě teď se k tomu přistupuje ten Junior Achievement a tak dále. A chceme zvyšovat podnikavost studentů po republice. Je to s přesahem. Před minulý týden byla v parlamentě jako velká první konference té organizace. Pak tam naši absolventi založili Czech IT Academy, což má propojovat firmy se studenty. Ale ne na bázi té, že by jsme jako zprostředkovávali práci, ale projektově. Takže teď se tam jako velmi aktivně k tomu přistoupila Mladá Boleslav, která sama volala, že jsme slyšeli, že něco zakládáte, my chceme být u toho. Takže tam už jsou dva projekty, které už mají budget a už jsou jako rozjetý. A je to něco třeba, co ta firma by ráda dělala. Nemá na to vlastní lidi, protože, ale není to tak klíčový třeba, ale chtěli by něco někam posunout, ale nějakým způsobem, když to bude za nějakou dobu, tak to tak nespěchá, takže na to můžou si vzít i studenty. Na druhou stranu je dost pravděpodobné, když se s těmi studenty budou pracovat na nějakém takovémhle projektu, že třeba někteří z nich se jim to tam zalíbí a třeba pak po ně budou dělat dál. A druhá možnost je, že naopak studenti přijdou a řeknou, hejte, my máme tenhle projekt, zkuste nás někým propojit. Jo, takže to je tato věc. No a třetí, co jsme tam zakládali, je Unie škol inovativních. To jsme udělali těsně na konci prázdnin, protože za náma spousta lidí jezdila, i mnozí ředitelé, a říkali, my jsme jdeme do toho s nadšením a přišli jsme do té školy a narazili jsme do dvou zdí. První zeď byli učitelé, protože nám řekli, ale ne, pane ředitel, no paní ředitelko, takhle se to tady u nás nedělá. A druhá věc, která byla,
že šli za těmi studenty a chtěli jim nabídnout, že s nimi budou spolupracovat. No a samozřejmě ty studenti, kteří už jsou umrtvení tím systémem, tak neměli nejmenší důvěru, že by se něco mohlo stát, takže nevěděli, jak je oslovit. Takže jsme se tam začali takhle o tom bavit a řekli jsme, tak zkusíme ty školy dát dohromady. A první akce, která bude toho, té Unie škol inovativních uši, jsme to nasval takhle nazvali, aby se toho nasloucháme a máme heslo inspiruju, že ho chci inspirovat a chci se inspirovat. A tak máme teď v prosinci a pojedeme na společný kemp třídenní, ale podmínka, aby tam mohl někdo jet, je, že na ten kemp přijede jeden ředitel nebo ředitelka, jeden učitel nebo učitelka a tři studenti. Ta delegace musí vypadat tímhle způsobem. A pak tam budeme řešit společně, jak nastartujeme ty věci. Je tam teda přihlášeno v tuhle chvíli 11 škol, takže to už bylo celá 55 lidí se tam sejde. A jsou z celé republiky, z Prahy jsme tam my a gymnázium Keplera. Tady z Brna je grafická škola, pak třeba z Bruntálu, gymnázium Hranice, Dámy Vrchla, Bíltoměřice, Plzeň a tak dále. Takže to je další aktivita. Tak jdem dál. No tady jsou ty absolventi a studenti, tak odklikněte. Co je důležité, je projektová výuka, kterou já jsem zahrnul přímo do výuky. To znamená, že tam ve třetím ročníku všichni studenti mají 2 hodiny týdně studentský projekt a rozdělíme ty 3 na půl, mají svého garanta a ten s nimi celý rok pracuje, oni tam prezentují výstupy dílčí a tak dále. A potom mají konzultanta, který hodně často je student, bývalý absolvent a jsou do toho zapojení téměř všichni učitelé ze všech předmětů, protože ty projekty můžou být humanitně zaměřený stejně tak jako technicky. Co je ale důležitý, já neschválím žádný projekt, který nemá budoucí využití. Takže když ten student chce dělat a musí dělat nějaký projekt, tak musí se domluvit, že buď to dělá pro sebe, nebo to dělá pro nějakého sociálního partnera, pro školu a tak dále. Jsou ty projekty takové, že připravují workshopy pro základní školy, takže musí připravit určitý množství workshopů a musí si to taky otučit a tak dále. A to samé pak probíhá ve 4. ročníku, kdy z toho ty lidé maturují. A to samé bude platit i pro ty gymnazisty, protože to, co jsem chtěl prosadit na celorepublikový úrovni, aby všichni studenti střední školy zakončovali nějakou závěrečnou prací, aby to nebylo o tom zkoušení 15 minut, co jste náhodou se našprtali týden o svatém týdnu, ale o tom, co děláte. Takže to pak bude v tom 4. ročníku. Tam budou teda 3 hodiny týdně tomu věnovaný v tom rozvrhu. Takže to jenom k tomu, že se to takhle dělá, krom toho, že jsou ty projekty všude přítomní. Jdem dál. No, jedna z věcí, kterou jsme tam založili, je mediální dům Breslova. Když otvírali jsme tam studenti, 3 studenti, kterým bylo 17 let, postavili studio. A my, když přišel covid, tak jsme zrovna otvírali to studio. Ten den, co se zavírala republika, ještě tam měl mít pan ministr Plaga to otevřít slavnostně a měl tam mít tiskovku. A místo toho najednou zavolali, že odjíždí na úřad vlády, a v tu chvíli se zavřely všechny školy. Takže ty média, co tam čekali u nás, zase jeli na úřad vlády a tak dále. A my jsme, školy se zavřely. Ale my jsme to studio nezavřeli, my jsme ho otevřeli a další 3 měsíce dobrovolnicky tam studenti 3 od 8 do 8 vysílali, učíme online a některým vzpomínali, když jsme se tady někým potkali, že se vlastně tenkrát jsme se také s ním propojili a něco tam představoval. A snažili jsme se říct těm lidem, jak mají pracovat. Naše škola hned udělala si přes vlastní systém takový ty konference, videokonference. Dokonce jsme to udělali asi přes náš server. Asi 3 městské části Prahy jeli přes náš server z těch první dny jako tyhle onlineové věci. A ten mediální dům se rozjel, takže teď je to už legitimní jako organizace, která poskytuje spoustu služeb. A jako ke všem našim aktivitám vždycky vzniklo k tomu nějaký startup nebo nějaká firma studentská, to startup je takový trošku fiderní, protože by měl mít trošku nějakou jiný jako náboj, ale prostě studentská firma, která to dělá. A Praha jsme se dohodli s Prahou, s tím inkubátorem těch firem,
že nebudou dávat žádný vouchery a žádný peníze těm lidem, ale že jim umožní, aby zadarmo seděli v té škole, v těch prostorách a mohli využívat vybavení, které patří Praze. Takže když jsou to mediálové, tak můžou využívat věci z médií. Samozřejmě potom, teď, když už jsou jako firma, tak když samozřejmě točí něco pro Prahu, pro nás, tak je to jasný, ale když dělají na zakázku, tak si tam si to třeba zařízení pronajmou nebo něco takového. Za nějaký slušnější peníze, protože jsou de facto stále ve škole. Tak, pojďte dál. Tady jsou nějaké, vydáváme časopis, ten pak tady mám, tak můžu ukázat. Tadyhle jsme dělali, to byla první prezidentská debata 3. prosince, tak ta se u nás dělala v Nexonu, tak tam byli tam všichni, kromě toho jednoho, co nikam nechodil. Takže jsme tady tyhle věci dělali a udělali to studenti, ještě tam byla taková parta z Plzně, Zavolíme, a naši jsme udělali, pak všichni slíbili, že se tam za těmi studenty vrátí, je pravdou, že pan prezident to pak dodržel a opravdu tam 3. května za nima přišel. Jsme dál. Tady blbneme a děláme různá videa, poslouchejte to. Tohle jsou ještě z těch veletrhů, jak dělali jsme ty školy Pragenzis. Proklikejte to. No, tady Studio 301, to je zase vývojáři. Ten jeden tam vzadu, jak ukazuje rukou, tak to tento jeden z spoluzakladatelů. My jsme jako v našem studiu 301, my jsme tam měli tu celou místnost virtuální reality. Musím se pochlubit, že jsme ji měli o 2 měsíce dřív, než ji měli na Čírku, na ČVUT. A pak jsme rok a půl na ČVUT, naši studenti z 2. a 3. ročníku, spravovali tu laboratoř na tom Čírku. Měli tam i kancelář a chodili jsme to tam spravovat. Takže to byla taková věc. A ten, co to tam postavil, byl to teda student ČVUT, náš absolvent, tak potom se ještě s kolegou tady programátorem založili Studio 301, který teď už má asi 30 lidí a teď zrovna dělají nějakou další hru, kterou budou dávat. No, takže to je jako takový příklad. Jo, a to Studio 301 školní ještě, to my jsme tam vlastně de facto udělali jako jeden projekt, který poběh médií, a to je virtuální prohlídka Osvětimi, kterou jsme tam udělali. A teď koní předěláváme z toho Unity do Unrealu, protože tam jsou líp udělat nějaké scénky a tak dále. A chceme to teď v současné době, vzhledem k tomu, co se všechno děje ve světě, tak se chci domluvit, že bychom to někdy v parlamentu po novém roce odprezentovali, aby si ty lidé uvědomili, kam by také mohli zase vést nějaké věci, pokud by se zase dovolilo, aby nastala tato, takže máme nějakého výníka všeho. A tak dále. Tak pojďme dál. No, vzhledem k tomu, že se snažím dělat nějaké věci jinak, tak jsme v Čechách, takže přichází co? Inspekce. Ta tam přichází proč? Ne, přichází tam proto, protože vás někdo udá. A já si to počítám, takže v současné době jsem byl udán 39krát. Čekám na 40. udání. Takže to se povedlo. Nicméně, problém jako v tom, že nebo dobře je v tom, že nikdy nepřišli na ně, že by bylo špatně, takže většinou potvrdili to, co děláme. Jedno z toho bylo RVP, rámcovizací programy. Furt se o tom mluví, že je potřeba revize. Já říkám, no není, protože do těch současných RVP se vejde naše škola, Montessori, a vejde se tam i jezuitská škola ze 17. století, která a tak dále. Záleží na tom řediteli. A my jsme právě udělali to, že v tom první 2 roky učíme jako předměty a ten 3. a 4. se třeba pak už neučí programování nebo sítě, protože se třeba vývoj počítačové her. No a pak přišli a řekli, no vy nedodržujete, oni nás udali, že nedodržujeme ten plán, že protože tam je napsaný programování 2-2-2-2, nebo já nevím. No a samozřejmě to tak není, protože je úplně jedno, v čem já to otučím, protože ten RVP říká, jaký mají mi studenti kompetence. A vůbec už neříká, v jakém předmětu to mám naučit, v jakém ročníku, jo, a tak dále. A už vůbec ne, jakými metodami. Látka, která je tam uváděna, je doporučená, nikoli povinná. Takže my jsme pak takhle šli a říkali jsme, tohle máme tady, tohle otučíme tady. A byli jsme pochváleni, že dobře a kreativně pracujeme s RVP. A druhá, která tam byla udání, že jsou tam náprobovaní mladí lidé, kteří vlastně vůbec nic neumí a jsou k ničemu, protože tam jsou 19, 20 let a tak dále.
tak tam přivezli ještě nějakého inspektora z Jihlavy, protože v Praze si nikdo netroufal s těmihle lidmi, co nic neumí, si pobavit o informačních technologiích. A takže jsme to tam pronašli. Pak přišla ta paní inspektorka, říká, no zaprvé, oni jsou úplně jiný. My když přijdeme k starším učitelům, tak ty učitelé jsou všichni vyplesklí z toho, že tam jsou. A jim to bylo úplně jedno, že jsme tam přišli a ještě se nás málem nás zapojili do výuky. A tak. A pak přišli, tak co, jak se vám to líbilo? Jako, dáte mi nějakou radu, jo, a tak. A pak říká, no ale musím říct, my jsme měli hrozný strach, co uvidíme. Protože jsme si říkali, vy tam máte, kdyby byly dva, tři, a vy tam máte desítky. A jak on může mít autoritu, jsme si říkali, když rok předtím ještě třeba s těma studentama seděl v lavici jako kolega a teď tady učí. Říká, je to dobrý, pane ředit, je to dobrý. Ono vůbec nejde o kolik mu je let. Ono jde o to, že on něco umí a oni to vědí a oni se to chtějí taky naučit. A já se říkám, no to bych mohl říct, že protože funguje i vrstevnický učení, o čem budou pak mluvit pánové pro ty druhý tý. A to je, že už i studenti třeba dělají různý semináře, vedou kroužky, nebo teď jsem už překročil další červenou linii, takže jeden seminář prostě pro druháky učí třeťák. Já jsem, oni chtěli právě z kybernetické bezpečnosti ještě navíc seminář, a ty, co už tam jsou, ty naši absolventi, co tam učí, tak už jsou strašně moc zaneprázdnění jednak studiem, jednak prací pro firmy nebo pro svoje firmy. Tak řekli, a co kdyby nás teda to učil tamhle pan Macura, on takový dobrý, ten je ze třeťáku. No tak jsem říkal, tak jo, ano, takže tam chodí a učí ty věci. No. Takže to je tady k tomu, k té inspekci a k tomu stylu té výuky. Je pravdou zase, že vzhledem tomu, co všechno jsme tam udělali a co všechno už proběhlo i médii, tak ono se nám blbě, těm inspekce se blbě bych asi chodilo a říkalo, že něco děláme. To, že jo, takže oni byli šťastní, že nic nenašli a že je to v pořádku. A pak se mě ptal šéf inspekce, jako jestli jsem byl spokojen s inspekcí, tak jsem říkal, jo, bylo to dobrý. Takže tohle jsou ankety z loňska, už mám vyhodnocený nový, to jsou silné stránky školy. Je to podobný, takže my děláme ankety, já si dělám zpětný vazby, vždycky anonymní ankety a de facto, co je shodný, pak porovnáváme, jak to vidí učitelé, jak to vidí studenti a tady jsou nějaké ankety z minulého roku, protože je to ještě prezentace z dřívejška. Teď minulý týden v pondělí jsem už vyhodnotil ty letošní, dopadlo to nějak tak podobně. Jo. Opět vyhráli u učitelů studenti, jako a u těch jsme vyhráli jako vedení a to mnoho možností pro studenty. Takže to, ale ono se to tam shodují, když se to podíváte, tak je docela dobrý, že ty učitelé se shodují s těmi studenty. No a ty vize, tak to jako je přesně to, co jsem říkal, že to je nějakých těch 10%. No. No to bylo, kolik hlasovalo pro to lidí. Je takové, no. To je pomlčka, ne minus. Co? No, celek u těch studentů to bylo. U těch studentů, ne, protože tam nebyli, to bez prváků. Protože prváci vlastně byli, když dám září ankety, tak jsou to druháci, tak je to asi 450. No. Jo? A u těch kantorů tam bylo asi, některý se k tomu vyjádřili, některý ne. Tam bylo nějakých 60% z nich to vyplnilo. Těch studentů jsem si to nechal vyplňovat vždycky po té besedě a každý rok se všemi třídami na začátku roku mám hodinovou besedu a zpětně hodnotíme ten předchozí rok. I těch prváků, ale tam neměli jako zpětnou vazbu dávat, když u nás nebyli. Že? Takže, ale a učitelé to měli de facto jako dobrovolní. Tak jdeme dál. No pak je tady laborka, tohle je pan Tesař, taky náš absolvent, ten postavil tam laboratoř IoT, když mu bylo 20 let. Proč to proklikat? To jsme tady otvíráme zrovna. Oni pak dělali tady jaký hydroponický pěstování kytek, takže to postavili na tom na Smíchově a pak teď dělají různě. Tadyhle tam se otvíral ta Next Zone a tam je není zajímavý, tak vám primátor nebo já, ale vedle mě stojí takový vyšší mladý hubený kluk, tak ten tam postavil celou tuhletu, ten coworking. To je ten přišel v prvním ročníku, udělal robotickou ruku, takže pak byl někde na nějakých časopisech, byl i studentem roku České republiky a pak
ve třeťáku odjel na 3 měsíce do Číny, protože byl nespokojen s nějakými dodávkami pro svůj start, a tenkrát dělali longboardy, tak to. A tam tenkrát se dostal do nějakého hubu a líbilo se mu, že tam je jedno, všechno v jednom, že tam přímo nahoře něco dělají, dole mají nějaký dílny, které tam můžou si hned něco vyrobit. Tak naštěstí pak, když ten rok, co odmaturoval, tak já jsem tak šel do důchodu vedoucí dílen a já jsem mu řekl, tak si to tady vemte. A on si to vzal a za 2 měsíce už měl první projekt, jak to začneme předělávat. A šli jsme za panem radním, ale nikoli z výkresy, ale s notebookem a brýlemi na virtuální realitu. A takhle mu to dal na hlavu a říkal, oskenovali tu starý dílny. Říká, tak pane radní, pojďte se, vidíte, to jsou současné dílny, podhadu konec 19. století. A teď pozor, pink, teď vás přepnu a takhle to bude vypadat, až nám dáte prachy. A takhle jsme to dělali dál a postavně takovou metodou per partes jsme to vybudovali a postavili tam tu next zone, která teď slouží k tomu, že se tam schází i studenti celé republiky, už tam měli s nimi studentský a tak dále. No a teď ten Petr Štěpánek, ten zrovna dokončil biomedicínské inženýrství bakalářský na ČVUT. Má tu firmu Makroma, jak jsem říkal, na tu DNA. A minulý rok strávil hodně času ve Spojených státech, taky hledal nějaké investory na tu firmu. A má teď nabídku s MIT, pokud bude chtít, takže tam může dokončit své vysokoškolské vzdělání. Tak říká tenhle rok, že teda jako určitě ne, teď řeší ještě něco dalšího a dostavuje tam i ten coworking. Tak, takže tady jsou to, pojďme dál, to jsem teď už řekl, tady jsou takové věci, které to charakterizují. No, tadyhle jsme se tam z toho next zone, jsme se taky propojovali s vesmírnou stanicí, to zrovna tady někdo říkal, že tady byl včera za mnou někdo z ČVUT, který tam z toho byl. Tohle je vlastně ta diskuze, jak jsem říkal, že se pak vrátil pan prezident zpátky do toho nexonu, schodí a poskytli první rozhovor. A pak jsme de facto tak trošku zase i nám vrátil to, že jsme tam dělali tyhle ty besedy, takže tam u nás představil známku a portrét. A co bylo zajímavé, že tu známku a portrét k tomu dělal video, a to video dělá náš student, který tam ještě někde bude možná. Jo, tohle je zase z minulého týdne, kdy jsme byli takové jako požádali, že se pomůct v tom vzdělávání, tak jsme tam byli jako takový expertní stůl kulatý před minulý úterý. Pojďte dál. No a tadyhle, ten vpravo, jak stojí ten hoch nejvyšší tam, tak teď on dělal právě to video tenkrát pro pana prezidenta, teď ve 4. ročníku z toho mediálního toho, a teď dělal olympijský výbor Avatara pro Váruš Potákovou, tam filmovali celý dopoledne různě a pak mluvila na té tiskové konferenci mnoha jazyky, krásně, a někteří, když tam psali pak na nějaké sociální sítě, toto je skvělý, jak krásně mluví, jaký má krásný přízvuk a jak mluví hezky tolika jazyky, tak pak se jim museli vysvětlit, že tedy to nemluví ona, ale umělá inteligence. Takže udělali jí avatara. Byl tam problém, protože když jí chtěli udělat, tak zjistili, že to nesmějí, protože ten program zjistil, že je to světová osobnost známá, protože je olympijská vítězka. Takže to zatrh, takže musela ona pak někam telefonovat a potvrzovat, že souhlasí s tím uděláním. No, tady pak je taky kybernetická bezpečnost. Jinak jenom existuje reprezentační tým, který má 10 členů, který reprezentuje Českou republiku v kybernetické bezpečnosti. Teď bylo mistrovství Evropy v Norsku. A z těch 10 vysokoškoláků a středoškoláků nejlepších jsou 3 z naší školy. Takže asi to nedají úplně špatně. Tak to projeďte. Tohle je jeden z těch pánů, z těch krů, no. Hup. Jsou nějaký. Jo, to tam postavili právě ten, když ty pánové v těch 19 letech postavili kybernetický polygon, kde vytvářeli všechny programy, ale když přišel COVID, tak najednou tam ty lidi nemohli chodit. Takže oni se na to nevykašlali, ale vytvořili projekt Hexagon, který teď běží asi na 20 středních školách v České republice, to používají, že mají ty scénáře, pouštějí přes cloudy. To znamená, že oni můžou, a začalo to kybernetickou bezpečností, a teď už to chtějí i na výuku IT
a dalších věcí, sítí a podobně. Čili ty studenti to mají, můžou mít v notebookích doma, nepotřebují nic, žádnou speciální laboratoř. Taky jsme se trošku dostali pak do problému s některými lidmi, kteří prosazují vytváření velkých center za hodně peněz, protože tohle nestojí za stolik a můžou to skále upgradeovat a nepotřebujete vybavovat obrovskými výkonnými počítači ty školy. Což někomu vadí samozřejmě, především těm, co to stavějí. Tak a pak mám tady takový studentský klub, který si ty studenti sami spravují. Takovou hernu si tam vybudovali. No, i když jsme děláme tedy hodně věcí a nehoníme se za známkama, tak nakonec zase i loni, předloni, tohle z toho předchozího, teď letos to platí to samé, že byla 100% úspěšnost, opět asi 40% studentů odmaturovalo s vyznamenáním a na konci školního roku měla asi, já nevím, 140, 130 jich mělo také vyznamenání. Ale my tam máme tu věc, že spousta těch studentů může, jednak teda ještě jednu věc je důležitý říct, že už třetím rokem teď jedeme pilotně kombinovanou výuku. To znamená, že naši studenti mají 4 dny v týdnu prezenční výuku a jeden den v týdnu mají samostudium. Ty dostávají nějaké úkoly od učitelů, ty se to také učí samozřejmě a učí se sami. Cíle jsou 3, že jo? První, naučit se učit. To neznamená ale naučit se našprtat, ale naučit se učit nové věci na základě jejich získaných znalostí a dovedností. Za druhé, naučit se pracovat s časem a naučit se pracovat s prioritami. A protože někteří naši studenti i krom toho, že studují, tak i pracují u nás ve škole, tak mnohdy ten den využiju k tomu, že jsou sice taky ve škole, ale v laboratořích a když si udělají ty úkoly nebo když si udělají tu studium, to je na nich. A takže je to taková možnost pro ty studenty. A druhá věc je, že ještě mě může požádat o to, aby ho zařadil do programu pro talentované a aktivní studenty. A tam můžu zařadit někoho, kdo zaprvé pracuje v oboru nebo podniká v oboru, má živnost. Můžu tam zařadit toho, kdo dělá nějaký velký dobrovolnický akce, nebo ty, kteří jsou sportovci vrcholoví, nebo ty, kteří dělají na velkých projektech. Takže třeba ten Jirka Fischer, jak jsem říkal, že točil ty videa, nebo režíroval ty videa pro toho pana prezidenta a i pro tu Báru Špotákovou a mimochodem spravuje osobní stránky pana ministra školství Instagram a tak, tak ten tak je tak 20% ve výuce a zbytek si dodělává sám. Takže když tam ty studenti jsou, tak ten můj program má 3 body. První je, že ten student, který tam je, se nej nevztahuje 75% docházka, jak se vztahuje na ostatní studenty. On si řeší sám, na co půjde, kam půjde a tak dále. Musí si to omluvit, ale omluva je, pracoval jsem na projektu, byl jsem na jednání s klientem, byl jsem na tréninku. Druhá věc je, že ten student musí aktivně a průběžně komunikovat s učiteli, to znamená, že on musí za nimi chodit a musí se s nima bavit. A třetí, když tohle dělá, tak učitel je povinen mu vstříc. Už to běží asi 7. rokem. Za tu dobu jsme nenapsali jedinou čárku. Žádný papír u toho není. Všechno jenom o komunikaci mezi studenty a učiteli. A není tomu, tak protože jsme individuální studijní plány. Jo. To je taková byrokracie, že jsem říkal, že tohle dělat nebudeme. Takže to takhle funguje, máme to i ve školním řádu. Mimochodem, loni do tohoto programu bylo zařazeno 114 studentů. Letos je to také už nějaké podobné číslo. Myslím, že pánové se tam taky zařadili. Že? Je. No, takže to je tak k tomu, co tady je. Pak to gymnázium jsme říkali. Tady jsou přijímací, jak jsou rozdělený ty testy anebo zkoušky, tak to máme, to je k tomu přijímacímu řízení. To jsem ale říkal na začátku, takže to už víte. No a cíl, jako co já chci po těch našich lidech, vždycky, a to je, že aby byli připravení tak, aby mohli studovat kdekoliv u nás nebo v zahraničí, což taky spousta z nich dělá, že studuje v zahraničí, pak si mohli založit svou živnost či firmu nebo začít podnikat a nebo pracovat. Někteří, jak tam píšu dole,
dělají všechny tři věci, takže pracují pro nějakou prestižní organizaci, jako jsme třeba my. Takže jsou to, co ještě jedna zajímavost, když jsme mluvili o tom studiu v zahraničí, tak já vždycky, jak jsem dělal tu strategii, jak jsem hodně často taky se potkával i, poměrně sice nebylo to pro vysoké školy, ale komunikovali jsme to i s nimi a ne vždycky se mnou souhlasili, nebo s našimi nápady souhlasili ty děkani, rektoři a prorektoři vysokých škol. A když už mě hodně štvali, tak jsem jim říkal, víte pánové, já mám jeden dotaz na vás. Jo. Já už jsem podepsal desítky různých portfolií nebo motivačních dopisů našich studentů, kteří chtěli potvrdit, že to, co tam píší, je pravda, že to opravdu dělali. A víte, co je zajímavé? Že ani jeden z těchto věcí nebyl na českou univerzitu. Všechno to bylo do zahraničí. Nesetkal jsem se s tím, že by někdo tady z vás chtěl po našich studentech vědět, co dělali, jaký mají portfolio, čím se můžou pochlubit. Takže to je k tomu ještě studium. No. No a to bylo asi všechno. Že? No a tady takovej poslední bod, kdy jsme říkali, co bych chtěl, aby jak by měl vypadat ten absolvent, ideální, kdyby dělal. Co je důležité asi podotknout, že chceme, aby ty lidé byli připraveni jenom nejenom na to, aj na tu informatiku nebo na tu kybernetickou bezpečnost, ale i po lidských stránkách. Takže já jsem zaprvé zrušil předmět výpočetní technika. Řekl jsem, že určitě na naší škole nikdo nebude učit Office balíček, to znamená Word, Excel a PowerPoint. A že pokud to už neumějí, tak ať se to laskavě naučí sami. Za druhý, že je mi úplně jedno, jaký budou používat programy. Důležitý, aby je uměli využít. A to je ten rozdíl. Oni se učí se na nějakým způsobem, jak pracovat s nějakým programem, nikoliv jak ho využívat a používat. Že jo? To je ten problém. Jak jsem někdy jsem něco takového napsal na Twitter, a pak mi tam jedna maminka psala, představte si, že po mně, že teď vám, jak byla písemka mojí dcery z Excelu, a paní učitelka tam dala otázku, co značí druhá ikonka na druhém řádku. Tak já nevím, já nejsem odborník, já si myslím, že se to dá i nějak přeházet, ale takhle opravdu asi ne, že jo. A včera jsme tady ukazovali kluci pak z nějakého jejich kolega studuje na nějaké nejmenované soukromé škole počítačové a tam to píšou na papír, že jo. Takže píšou si ty věci, ale to už nebylo to. Takže to jsou spíš takové ty věci, aby ty lidé taky se naučili udělat. Takže místo těch výpočetní techniky mají prezentační dovednosti. Takže všichni ty studenti během prvního a druhého ročníku musí nebo projít tím, že se naučí napsat článek, naučí se vytvořit, samozřejmě furt prezentujou, musí být jako reportéři, to znamená, že oni musí najít rozhovor, udělat s nějakou osobností, musí s někoho najít a musí taky umět položit otázky. Potom musí natočit video, to znamená nejen za kamerou, ale i taky před kamerou, takže musí udělat tyhle věci pro nějaký podcast a tímhle věcem se projde. A také oni jsou pak na to zvyklí, takže ty historka ze středy, když tam byla nějaká televize, chtěla Prima, zase tam chtěla něco, nějaký rozhovor kvůli stávce učitelů, tak pak jestli si může udělat nějakou anketu a teď jako myslíte si, že by někdo ze studentů byl jako ochotný, a říká, nevím, tak se tady někoho chytněte, tak tam vyšli někde prváci a oni se tam chytli a teď řekl, no jo, řekneme, že jo, a teď tam něco odpovídat, dělali se tam z toho legraci, žádný problém, že točí na kameru, na televizi, a pak já taky ještě něco řeknu, jdu takovou frontu, a pak ten redaktor říká, pane řediteli, vám je taková skvělá spolupráce, my sem tak rádi jezdíme, takže to je jenom o tom, aby se naučili i vystupovat a umět. Ve třetím ročníku pak na to navazuje výchova k podnikání, takže to mají taky projdou všichni a když to dělá můj zástupce, to je taky absolvent a zároveň je to vystupovatel VŠE a sám taky podniká to, takže když třetí ročník končí, tak mohou si, třeba mohli by, kdyby chtěli, rovnou jít podat jako svou živnost nebo startup nebo nějakou firmu založit, takže tyhle věci si tam dělají a připravují se na tuhle tu část. Tak to je tak asi v kostce, co tam děláme. Co se týká mě osobně, tak já se snažím, samozřejmě teď už ten přesah vím už 62 taky, takže pomalu se blížím do důchodu a pokud neudělají to studenti, co vyhrožují,
říkali, že až odejdu, jak se to, aby se to tam jako nějak nezvrtlo zase tím směrem, říkali, že možná mohli vyřešit to tak, že by můj mozek nahráli do nějakého pozitronu a že by tam ředitelně seděla tam moje hlava pozitronová nebo co. A, tak to nevím, jestli tohle udělají, ale tak já se snažím, aby se to šířilo dál, aby jsme to dali jinde. Takže tam k nám jezdí učitelé a děláme tam různé stáže a podobně. Mimochodem jezdí tam i učitelé z Evropy a naši studenti je učí a moderní technologie. A musím říci, že když tam přijedou i z toho západu a vidějí tam, co tam všechno tam ty studenti mají, tak jsou docela překvapení. A i ty Finové teda. A většinou pak to skončí tak, že z začátku jsou jako překvapený, co to tam přišlo za člověka, nějaký mladíček nebo nějaká malá slečna tam přišli. Na konci zapomenou, že jsou vyhořelí, protože tak nakazují, že začnou hrát a pak blbnou si s robotama, s virtuální realitou nebo s něčím. Takže to jako je pozitivní. A já si myslím, že tohle je jedna z věcí, která je, pak taky ještě budu mluvit i o projektu Studenti do škol, kdy naši studenti chodí učit na základní školy. To je taky zase jedna historka. My jsme fakultní škola ještě Univerzity Karlovy, takže tam k nám někdy chodí ty jejich studenti. A pedagogická fakulta řekla, jestli bych udělal pro 15 studentů těsně před bakalářskými zkouškami loni na jaře, jestli bych jim udělal takovou, jako, že by tam přišli a podívali se po škole a zjistili, jak vypadá škola. Tak jsem říkal, no tak uděláme co jiného. Vzal jsem těch 15 lidí a dal jsem je z 15, který jsem měl z prvního ročníku, s kterými jsem dal asi 5-6 měsíců, prezentační dovednosti a posadil jsem je, takhle jsme udělali velký kulatý stůl. Sedli jsme si tam a já jsem řekl, tak pojďme se bavit o tom, jak by podle vás mělo vypadat školství, jak by se mělo učit a případně, jak tam do toho zahrnete tu umělou inteligenci. To bylo někdy břez nebo tak začátkem dubna. No a teď, zatímco ty moji studenti z prvního ročníku, 16 let, bavili se bez nějakých těch a říkali, co si myslej, tak oni seděli, byli to ve třetím ročníku pedagogické fakulty, učitelé budoucí, a vůbec nekomunikovali. A já jsem jim musel dávat otázky. A pak jsem je trošku rozmluvil. A když jsme se bavili pak o těch projektech student do škol, tak tam tak jedna studentka řekla, no já tam chodím už nějaký asi 3 měsíce a někdy učí paní učitelka, já jí pomáhám, někdy učím já, paní učitelka mi pomáhá a takhle tam děláme nějaký program. Pak ale jsme z toho zjistili, že ona v 16 letech má asi tak 2- až 3násobnou už praxi větší, než ty těsně před bakalářskými zkouškami na pedagogické fakultě. A teď, jako to, já jsem říkal, jako proč je pustit? No, nemůžeme je pustit, dokud nemají nějaký ty pedagogický, ať se nám nikdo nezlobí, ale můžou. A taky spousta lidí tam chodí, že jo? Takže o tomhle se i bavíme, že by to chtělo změnit i tu přípravu. No pak byly další věci, když jsme se bavili o umělé inteligenci, tak půlka jich o tom neslyšela. A pak jsme se bavili, jestli teda anglicky nebo česky. A já jsem se zeptal, jako, a oni říkali, jako, jak se s tou umělou inteligencí bavíte. A ptal jsem se těch našich třída ajťáků, z těch 16, co tam bylo, říkal jsem, kolik z vás teda komunikuje s tou ChatGPT v angličtině. A zvedli ruku všichni. A pak jsem se zeptal tam a tam to byly 4, kteří byli učitelky angličtiny. Tak já jenom prostě říkám, že to není tak jednoduchý a že se to musí měnit i ne na středních, ale musí to měnit i na vysokých školách, protože ten svět jde hrozně dopředu a potřebují to řešit. Ale samozřejmě tím, že to říkám, tak taky mám nepřátele, nebo mě nemají rádi hlavně ty ředitele někteří, protože říkám, že to není o tom, že nemusí čekat na nějakého ministra. Stejně ministr nic nemůže, že jo. Co mě v celku to nezajímá, protože jediný, s kým musím udržovat nějaký kontakt, je zřizovatel, který mi dává peníze na provoz, anebo na ty projekty, co chci, ale ministerstvo je de facto udělal nějaký rámec a tak dále. A je to na tom řediteli. My jsme zjistili, že ten český ředitel má absolutně největší pravomoci na světě, taky nejvíc za všechno zodpovídá, takže de facto si může dělat na té škole, co chce, a v těch rámcích, které jsou poměrně hodně široké.
A to říkám, tak ty učitel, tak to těm některým kolegům vadí, že jo? Protože oni se vymlouvají, že musí počkat, až budou RVP revize, která nikdy nebude. To už jsem tam přestal chodit, když jsem pochopil, že to nikdy nemůžou dát dohromady. Je to ztráta času. Tak v tu chvíli jsou naštvaní. A pak jsou ještě naštvaní, protože tam chodí studenti z jejich škol. Říkají, ale pane ředitel, nesmíte říct panu řediteli, paní ředitelce, že jsem tady byl, já bych měl problémy. Tak já to neříkám. A teď udělali pražský ředitel technických škol, si udělali takovou konferenci Benešově, dám to jako k dobru, tak si udělali, a že se sjedou a zapomněli mi to poslat. Ne, proč neposlali mi to schválně. Ale nějakou záhadou se to dostalo do mailu mého zástupce, tak mi to přeposlal. Já jsem se tam na schvál přihlásil. Že? A teď jsem čekal, jaká bude reakce těch učitelů. A tam pak jedna paní učitelka napsala, paní ředitelka kolegy napsala, pane kolego, ať se dívám, jak se dívám, tak mezi pozvanými nejste a ani páni kolegové a kolegyně si vaši přítomnost nepřejí. Doufám, že to neberete osobně. tak jsem to dal na Twitter, mělo to 95 000 zhlédnutí. ale tak já se byl jako spíš legraci. tak to nápad zase na druhou stranu jsou jiní, kteří se chtějí zapojovat a tak dále. Jo. Takže, jo, a ještě oni založili ten spolek, který je, a ten spolek, my máme uši v univerzitách, a oni založili spolek, který se jmenuje Náhodné setkání ředitelů, zkrátka je NASER. Takže já jsem řekl, že to odpovídá jejich duševnímu rozpoložení, když se každý den probuděj. Tak jsou takhle už udělání, takže ten spolek je jako název mají správný. Ale právě to bychom neměli, že jo, být od rána naladěni negativně, ale měli bychom se snažit být pozitivní a ty věci měnit. Čili z mýho pohledu, pokud chceme něco s tím vzděláváním udělat, tak je potřeba to nějakým způsobem promítnout do těch škol. V těch IT to formální vzdělávání, já to vím dobře, už není dominantní, protože ty studenti se vzdělávají víc informálně a neformálně. Bohužel si to mnozí neuvědomují. Škola dávno není hlavním zdrojem informací. A teď přichází ta umělá inteligence a ty ředitelé rase. Přístup je různý. Některý dělají jako, že se nic neděje. Někde to zakazují. My máme teda ve školním řádě dvě věty. Studenti můžou používat k dělání úkolů a projektů umělou inteligenci. Pouze mají uvést, jaký program použili. A je na učitel, aby zadal to tak, aby to nemělo smysl. A pak jsme udělali kodex učitele a studenta, na tom jsme pracovali taky. A tam je doporučení, co by měli asi dělat sami studenti k tomu. A já tam říkám z toho důvodu, že jsem pak měl ty besedy a říkal jsem jim, prosím vás, když si necháte všechno napsat, všechno nakreslit, všechno spočítat a všechno proprogramovat, tak se taky může stát, že budete malinko blbí a pak už nebudete ani vědět, jak se s tím programem bavit, co po něm chtít. Že? Na to, abyste byli schopni posoudit, jestli zrovna zase neměl nějaké halucinace a jestli to kritické myšlení uplatnit. Takže berte to s smyslem, používejte to, je to moderní nástroj, který vám zjednoduší práci, ale s rozmyslem. A třeba pro to vzdělávání. A kde vidím já největší přínos, tak to bude podle mého názoru, až budou ty programy zatím, kde ještě neumí moc, začali na tom pracovat už, až bude moc být individuální výuka. To znamená, že tady pan kolega bude ten program si pamatovat, co umí z té oblasti a bude mu dávat další úkoly a další studijní materiály v takové míře, které odpovídají tam, kam se dostal. Samozřejmě, že nejde možné, aby zůstal u zlomku, že jo, třeba v matematice, ale může upravovat ten jeho program. Takže to je k tomu. Mimochodem, my jsme připravili ve škole, tady pan Vrána byl toho svědkem, my jsme na kempu, my jezdíme furt na nějaké kempy, tak na kempu k občanství jsme připravili, jak pracovat s umělou inteligencí, napsali to studenti prvního, druhého ročníku. A protože jsem byl poradcem pana ministra Balaše, který, jak byl poradcem i těch předchozích, oni se mi tak strašně nějak rychle měnějí, ty ministry školství, a tak jsme měli poradu u něj. A já jsem tam vzal pana Vránu, ještě o kolegyni, neočekávaně jsem je tam přivedl na to jednání
a přinesli jsme tam papír, který by byl, jak by měl se postupovat ve školách té inteligence. Bylo to velmi kladně přijato. Jeden pán, který tam byl jako poradce, pan Nič, který dělá i poradce na vládě, tak říkal, no já jsem to viděl, říkal jsem si, skvělý, konečně ministerstvo včas zareagovalo, vypracovalo nějaký dokument, pak jsem si všiml té hlavičky, že jo. Tak říkal, vážení, k těm studentům, já se vám klaním a tak dále. No takže tak jsme to panu ministrovi předali, pan ministr se udělal se studenty fotku a hodinu poté zavolal na ČTK a odstoupil. Nebylo to kvůli nám. Nicméně opět jsme dostával jsem pak pobídky a říkali, a prosím vás, nemohl byste vzít studenty a zajít ještě na ministerstvo zemědělství. A tak, nebo průmyslu. Dá všech asi pět ministerstv. Tak, no. Asi pět ministerstv. Ale co je důležitý, že ten program nezapád, ten máš ten a vzal si ho Národní úřad, Národní pedagogický institut a to doporučení těm školám podle toho udělal. Sice to trošku rozplizli, ale my to měli na jedné stránce, protože byl můj pokyn, že to musí být na jedné stránce, aby to ty lidi přečetli. Ale ty to udělali pro ty jednotlivé kategorie, takže to nezapadlo. Dokonce na nás taky nezapomněli, takže tam někde na konci jsme vyjmenovaní, že jsme na tom také spolupracovali. Takže to je k tomu, co se jako snažíme dál s tím vzděláváním dělat a snažím se i, aby si to ty školy pochopili, že musí k těm lidem přistupovat jinak, že ty studenti musí být zapojeni, že potřebujeme, aby byli součástí, aby měli vnitřní motivaci a tak dále. A teď je čas pro... Teď budou otázky. Fantasticky, abych vám šel dnes studovat. Ale mě zajímá, vy jste mluvil o škole, ale já chci mluvit o vás. Proč to děláte vy? Proč jste jiný a chcete to dělat jinak? No, jenom poprosím zopakovat otázku do mikrofonu. Já mám vaši otázku. Takže, jo, tak jo, jasně rozumím. Tak já prosím, jsem dostal otázku, proč tohle dělám. No, jak když se taky ptám, že jo. Protože, ale je to asi z toho důvodu, že v tuhle chvíli já jsem měl nějakou vizi, když jsem nastoupil do té funkce před těmi 20 roky 2. listopadu 2002, tak jsem říkal, že chci za prvé, že pro mě studenti jsou number one a za druhý, že chci, aby ta škola jí dostat mezi top ten školy v republice, všichni se tomu smáli. Tak to byla určitá jednak věc, že jsem měl nějakou, já nevím, jestli to je ješitnost, nebo nějaké takovéhle věci. A pak když, pak kolem, tady mám nějakou knížku, jsem to popisoval, kolem roku 11, když jsem začal dělat ty změny, tak část toho pedagogického sboru se mě chtěla zbavit, takže tam udělákovej začaly taky přicházet ty udání a podobně. A já jsem tam tenkrát pochopil, že pokud si realizovat ty věci, do toho musím zapojit ty mladý daleko šířej, než se to stalo. A navíc nám nebyli už učitelé, že jo? Protože to, co se tam učilo, tak to byla historie a bylo potřeba tam dostat ty nový lidi. Takže to tak nějak začalo a pak se to začalo samo nabalovat, protože ty lidi tam, ty absolventi, oni už, já jsem na začátku musel lidi oslovovat. Teď třeba přijdu a bavím se studentem třetího ročníku a ptal jsem se, co budete dělat po maturitě. Myslel jsem, jako kam bude studovat. A on začne o tom, no já bych tady chtěl učit tohle a tohle. Takže už sami se nabízejí i ty věci, co už plánujou. Takže se to rozdělo. A oni přicházeli některými nápady, třeba celý to coworkingový centrum, co tam je, ta Next Zone, to není v moje hlavě, to je z jejich. A já jsem to pak pomohl realizovat. My se scházíme u kulatých stolů. Začal jsem tím hned po tom, co jsem byl ve funkci a sedli si tam, vzal jsem, co jsem znal jako ještě učitel, vzal jsem tam ty nejaktivnější učitele a studenty, posadil jsem proti sobě a oni tam takhle seděli zaťatý, sedli si samozřejmě každý na druhou stranu stolu a vůbec nemluvili. A nepodařilo se mi moc rozmluvit. Pak za mnou přišla a říkali, pane řediteli, my s váma rádi budeme spolupracovat, ale nemůžete nás zvát takhle najednou. Musíte zvát zvlášť učitele a zvlášť studenty. Musíte to změnit. Jsem říkal, ne. Já nic změnit nebudu, vy se musíte změnit. A teď už normálně i starší učitelé, když je nějaký problém, tak řeknu, tak tomu svolejte kulatý stůl a tam si to vyříkáme. Jo? Takže to je spíš, a ta motivace teď v současnosti je v tom, že už jsem na konci svých vlastně pracovního kariéry, bude mi 62 březnu, tak jsem ještě chtěl, jestli je to na pomníček, nebo nějakým způsobem předat ty věci, které se mi to dařily, dál. Jo, a mám z toho radost, že prostě to funguje. Mám radost z toho, že ty lidé jsou aktivní, že tam dělají ty věci, že se tam vytváří ta komunita, tak mám tu motivaci v tomhle. Jo, jako není to, jako já z toho nemám žádný finance, že jo, je to spíš o tý, jako, že mám dobrý pocit, no.
Takže to znamená samozřejmě, že jsem divnej, takže potvrzuji, co jsem říkal na začátku, že? Ale jako je to tahle motivace. No. Tak, prosím vás, otázka je, kolik je u nás dívek a mladíků, takže tuhle chvíli je to asi 668 nebo kolik studentů, 168 dívek. Ten trend malinko roste, ale je méně, než bychom chtěli, ale jsou tam velmi aktivní studentky, které tam mají dívčí spolek. On tam kromě dívčí spolek je tam ještě historický spolek a debatní spolek a ty zakládáme kreativní kampus. A tenhle ten dívčí spolek, ten vedou slečny, to je slečna Šejnohová, která je tam u nás. To je taky slečna, která byla první dva roky, nebo vlastně 6 let studovala PORK a potom k nám přestoupila, byla rok v Americe a pak se, že jí byla kybernetická bezpečnost, tak mě psala z Ameriky, jestli by nemohla přejít. Já jsem říkal, že nemůže, protože tam bylo plné místo v tom druhém ročníku, že by jedině si musela dokončit ten druhý ročník na té škole a ona fakt přes prázdniny udělala všechny zkoušky, se naučila a pak nastupila. Takže teďka tam je ve čtvrťáku u kybernetické bezpečnosti a zároveň je tam jako vedoucí toho dívčího spolku a zároveň ještě s kolegou mají na starosti mezinárodní projekty. Takže teď byli zrovna minulý týden byli v Turecku, řešili ty... Také je to překvapení pro ty lidi, když tam přijeli jednat do Francie, to byla zase jiná, na jaře, a přijeli tam jednat s učiteli z různých států, Německa, Francie, já nevím, Španělska, a od nás tam přijel student a studentka třetího ročníku za školu vyjednávat o projekty. Tak jim den trvalo, než to nějak zkousli, ale... Takže že jsou aktivní ty studentky poměrně dost na té škole, i když je jich tam málo, a snaží se teď dělat program, který právě by měl pomoci, že dají osvětu a chodí do škol a vysvětlují, že by mohli k nám přijít, a nejen k nám, ale obecně, že by mohli některé mýty, které jsou ve společnosti, jako se překonat. No. Je to málo, ale ten trend je stoupající, takže to je pozitivní, ale jde to moc pomalu. No. Chtěl se zeptat, jestli to je jako velmi výběrová škola, to, co jste říkal, do jaký věc si myslíte, že tohle je zpecitelný na jako trochu obecnější populace, když byste neměl jako nejlepší studenty z ČR, kam tak je, ale to je tam nejme tomu jako lepší průměr, jestli myslíte, že by ty metody na to fungovaly, anebo... Tak bych zopakoval otázku, tak na začátku ten tazatel říkal, že jsme dobří, tak to je dobrý. A potom se ptal, jestli je možné toto někam přenést a aplikovat jinde, vzhledem k tomu, jaký typ studentů k nám chodí a jakým, že jsou tam určitým způsobem dost výběrový, jsme určitě výběrový bublina. No, něco je samozřejmě přenositelné, něco přenositelné není. A je to v tom, co jsme říkali, s těmi školama inovativníma, to uši. To znamená, že my můžeme se něčím inspirovat, ale pak to musíme transformovat na svoje prostředí. Co rozhodně určitě jde, tak to je zapojení studentů do toho chodu školy. Ono to nepůjde hned. Že jo? To není tak, že by najednou to vzniklo. To mě trvalo tohle, to, co jsem teď popsal, tak to trvalo asi 10 let. Začal jsem to potom v roce 11, začal pomalu realizovat a za začátku ty lidé nebylo jich takové velké množství, ale nabalovali se. Takže to určitě jde udělat, je zapojit studenty do chodu školy, vzít je k tomu, aby spolu rozhodovali, aby nějakým způsobem měli možnost ovlivňovat ty věci, co se na těch školách dělají. A z toho bude, když budou vědět, že to k něčemu je, že to není jenom, že ten ředitel si je svolal proto, aby si udělal čárku, že má parlament, aby mu nenadával zřizovatel, že tam nemá nějaký studentský parlament, ale že tam má, že u nás třeba ten parlament dovnitř vůbec nepůsobí. Tam je tolik různých skupin studentů a spolků, jestli to řeší sami, a ten parlament studentský funguje směrem ven. Náš předseda parlamentu je zároveň předseda pražského celu a tak dále. Takže tohle je věc, kterou si myslím, že může udělat každá škola. Druhá věc je, že podceňují ty lidi hodně to, co ty lidi umí.
Ono samozřejmě, tak někteří tak třeba nebudou tady programovat nějakou, nebudou tady pracovat s umělou inteligenci, jako dělají tady kluci, ale můžou dělat jiné věci. Jo? A můžou pracovat na jiných projektech. Mohou se zapojovat do toho, do dalších věcí a spolupracovat i s jinými školami, to právě zase se k tomu vrátím. Tady to taky jde. A pak teda musí tady nějakým způsobem změnit i ty učitele, ten přístup a ten ředitel. Co třeba mi nemuselo tak úplně fungovat, a tak to mi nemuselo fungovat třeba ta kombinovaná výuka, kdy je to hodně o tom morálních přístupu těch studentů a o jejich tomu, jak k tomu přistoupí a tak dále. No. Že si oni mohou ty věci určovat, tam si myslím, že může být problém, on se vyskytne tady, že jo, tak občas, tak to si myslím, že by šlo hůř. Jo? Ale ty možnosti, aby dělali na projektech, aby se zapojovali do spousty věcí, to by asi šlo. Co ještě půjde u pražských škol, nebo u brněnských, nebo někde v Ostravě, nebo tak v těch větších městech, určitě je možný, aby do těch škol, na těch středních školách byli ty absolventi. Protože tady jsou univerzity, tady ty studenti jsou a ne všichni odjedou za hraničí, ale tak tam by ty školy mohly daleko šířeji využít a zas by oni mohli s těmi svými studenty dělat ten projekt studenti do škola. Ty studenti střední by mohli chodit do těch základech pomáhat, čím by se zvýšila úroveň vzdělávání v těch moderních technologiích, protože to ty lidi neumějí. Tak tohle podle mě může udělat daleko víc škol. A mimochodem, když budeme mluvit i o těch, já se nedivím, že někdo nechce chodit na ty učňáky, já už jsem se s nimi o tom taky bavil, že jo. Když jim tam, když se taky podíváte, v jakém je to prostředí, tak se nedivte. Kdyby to bylo uděláno tak, že ten dotyčný bude mít tu školu k tomu, že má za cíl udělat si živnost a být třeba potom řemeslník, který si vybuduje svoji živnost a bude to mít takhle pojatý, a bude se to takhle učit, tak to bude taky daleko atraktivnější, než když tam bude nějaký starší pán mu od začátku říkat, že je debil. Ale ne, to je opravdu, protože ty lidé to říkají dopředu a se spousty studentů dopředu udělají outsidery. Když mu budete opakovat, že jsou špatný, že je lempl, tak ten člověk lempl bude, protože to vezme a řekne, no co, abych se snažil, když to všichni říkají, že jsem lempl, no tak já nic neumím, já jsem tak blbej, paní učitelko, toho nejde jinak. A takhle to není třeba vůbec pravda. Takže hledání těch silných stránek, to je zase o té výuce, protože my učíme všechny na průměr, takže některý to nebaví, nudějí se, další mají z toho stresy a 92% se zjistilo, ne u nás ve světě, že 92% studenti na středních vysokých školách věnují tomu, co jim nejde a 8% tomu, co jim jde a čím se budou do budoucna živit. A to je šílenost, že jo. Takže by měli jsme ty slabší stránky nějakým způsobem se naučit eliminovat a rozvíjet ty silné. A tím pádem bychom těm lidem dali prostor zažít úspěch, aby každý to dítě na té základní škole nebo ten student zažil úspěch díky tomu, že dělá něco dobře, a toho motivuje k tomu, aby něco dělal. A tohle podle mě jde udělat také všude. Že umožníte těm lidem zažít nějaký úspěch. Protože tady ty lidé nakonec třeba nemusí vůbec začnou dělat na informačních technologiích, ale pak nakonec skončí jako právník a já nevím, tak a nebo bude dělat, nebo začne pracovat rukama. Třeba bude dobrý manuálně. Takže to je, a z toho má radost, že jo. Postaví něco. Tam jsou dva kluci z Gimplu a jeden z IT stavili motokáru, kde budou stavit tu studentskou formuli a teď už jich je, začali tři na tom dělat loni, prváci. A teďkon už jich je 17. Takže to se takhle, tohle se pak nabaluje a to může taky být všude na školách. Tak snad jsem odpověděl. Ano? Tak pokud kdokoliv, my jsme otevřeni každý týden, nebo já nevím, je tam nějaká návštěva,
Minulý týden tam byla paní radní z Ústeckého kraje i s vedoucím odboru školství a tak dále. Řešili jsme, jezdí tam někteří i z jiných krajů, jezdí tam ředitelé škol, jezdí tam i, chodí tam i samozřejmě firmy. V tom Next Zone pořádají si velké akce. Někdy chtějí, aby jsme se do toho zapojili, to znamená, že to spolu pořádáme nebo děláme nějakou i přednášku a tak. Ale kdykoliv, my tam je u nás je to otevřené. Tím, že tam jsou i ty workshopy, takže tam stále někdo je, takže je možný se domluvit a můžou tam prostě, může tam kdokoliv přijít a může si tam chvilku být a může se s těmi lidmi popovídat a zjistit, jestli jsme, nakolik jsem kecal, nakolik ne, že jo. To jim vždycky říkám na neotevřený dveří. Tam jsou vždycky jenom studenti, učitelé tam nejsou, já ani nevím, který, protože ty se přihlásí, většinou jsou z těch nižších ročníků, protože ty nemají tolik ještě jiných věcí. A jediné, co tam je, že si mají vzít oblek a mají nějakým způsobem zkusit něco reprezentovat. A takže tam můžete přijít, můžete se tam s těma lidma popovídat, anebo můžete zkusit si s nima i udělat nějakému problému, nějaký kulatý stůl, co jsem doporučoval, a tam si řešit. Včera jsme se o tom bavili, jak by mohli se zapojit ty lidé, třeba ty mladí, jak dostat do nějakých firem nebo na nějakých těch. Já jsem říkal, no tím, že tam přijete, jim udělá přednášku o té vaší firmě, to nikdo nebude bavit. Dají vám minutu a půl a pak vytáhnou mobily, protože začnete vyprávět, jak jste skvělá firma a nikoho to nezajímá. Že? Ale, říkal jsem, udělat jinak. Je to potřeba si s nima udělat, dát jim třeba nějakou možnost, aby se do něčeho zapojili, a nebo si s nima sednout a vymyslet, jak by mohli spolupracovat. Takže pokud mám nějaký téma na kulatý stůl a mám čas toho 17. listopadu, jak jsme se bavili venku, tak na koho se tam můžu obrátit? Když mi řeknete, jaké je to téma, abych podle toho řekl, kdo by se tam měl zúčastnit, anebo tady pak to může být někdo z kluků tady udělat podle toho, co to bude za téma, tak prostě se dohodneme několika lidma, který by se to mohlo týkat, aby si s váma v nějakou dobu někam do místnosti sedli a musíte někam vás stranou, aby vás někdo nevzal tím obuškem, tam budeme prýmě dát modur, budu já hrát policajta. Tak to bude obráceně, než to bylo před rokem 89, tam jsme mi kličkovali. Takže vy se tam můžete pak někde sednout s nějakými studenty a tam si tam můžete, jak dlouho budete chtít, si tam můžete povídat a tak dále. No. Pošlete ty téma mailem, já se s nima domluvím, chtěl by to co nejdřív, abych je pak mohl říct, ale nějaký tam určitě bude tam dost lidí, kteří se nabízeli, že tam budou na tom, do toho zapojit, tak by se na chvíli odpojili a šli tam dělat, ale když to bude, tak oni nějaký stejně se tam budou ochomejte, takže by to šlo domluvit. No. Jo? No? Aha. Tak aby byli schopni teda potom na té střední jako aktivně se takhle účastnit něčeho. Mm-hmm. Dotaz byl, z jakých základních škol k nám chodí studenti a jak je ty školy poznamenají, si neumrtvují a tak dále. Tak první věc, ano, tím, že jsou to studenti, kteří přinášejí nějaký motivační dopis portfolia, tak mnozí dělají na spoustě věcech už dříve. Tady pánové, když od 12 let programují a podobně, takže to jsou, a dělali se, učili se to sami, takže oni tam mezi těma základkama třeba se cítí, jak to říkal tady pán kolega Singl na tom kempu před prázdninama, byl takovým tom flow, že? Tak jsem se jich právě ptal a oni říkali, no my jsme na té škole základní byli takový divný a tady jsme mezi svými, že? Takže pak jsem je musel vyhnat někam na konopiště, aby se šli na medvěda a odložit na chvilku ten notebook. Pak je druhá věc, že určitý procento chodí z víceletých gymnázií, takže letos tam bylo zase asi je 20 studentů z těch 160, nebo kolik jsme tam měli, tak je z víceletých gymnázií, což je jedna osmina nebo tak. Tady myslím pan Cingl, ne? Je. Vy jste byl na osmiletém gymnáziu. Jo, takže ten přešel. Takže to je určitá, takže je to asi 20 studentů letos bylo, co jsme si dělali průzkum a jsou z různých škol. Jo, je tam 40% pražské, či jsou ze středních Čech, někdo je dokonce i z Mostu, nebo takhle, že jsou i z dálky, větší dálky.
z Moravy tam také, myslím, někdo byl, a bydlí tam někde u příbuzných. Ale není to jako, že by to byly z nějakých konkrétních to, no. Ale ty lidé, někteří prostě se tím systémem nedají jako udeptat. A to je právě ono, víte? Protože my pak říkáme, když jim něco říkám, že to blbě je, tak oni říkají, to, co to říkáš, nebo říkáte, pojďte se, jak se ty naši lidé prosazují ve světě, jak mají různé firmy a podobně. Já říkám, jo, a je to kvůli našemu systému, anebo navzdory. A ta druhá věc je, ty lidi, tyhle nikdo neudupe. Protože to mají tak silnou osobnost, proto taky se prosadějí, že se nenechají udupat. Ale pak je tam velmi velké množství lidí, které opravdu ten systém semele a vyfoukne do té šedé zóny, kde pak 80% dělá něco, co ho nebaví, protože buď nikdy tu silnou stránku ani nenašlo. A já vždycky říkám, každý má svoji silnou stránku, jenom ji třeba ještě nenašel, nestačil najít. Jo. Takže asi tak. Není to nějak vyhraněný, že by to byl z určitého typu škol. Nahoře? Tak dotaz byl, jak koukám na nové změny v tom RVP IT na základních školách a jestli to může mít vliv na ty lidi, co se hlásí k nám. Myslím si, že to je pozitivní. Konečně někdo vysvětlil, že balíček Office není informatika, což stále si mnozí myslí. A že tyto věci jsou patří do něj, nebo nějaký, to je jedno, jaký, prostě nějaký ty programy tabulkový a textový, je všeobecná znalost, kterou se nemá učit nějaký informatice. Takže to je určitě pozitivní. Druhá věc je B, že to tam nemá kdo učit. A pokud nepůjdou tou cestou, že si tam najdou nějaký mladý lidi, nebo že předělají, a já si nebudu představit sám sebe, jak se předělávám v 60 letech na ajťáka, jo. Tak v tu chvíli to bude blbý. A myslím, že nás to nějak neovlivní, protože ty lidé, co chodí k nám, tak umí opravdu to hodně, ale naučili se to sami. To znamená, to se jí pak zeptejte, nebo to, že se to učili sami informálně, většinou nejčastěji. A takhle se ptali právě na to paní učitelky, studentů na nějakém kempu, tam byla i základní škola, a oni říkali, jak jste se to učili, nebo tak, a oni říkali, no, z internetu, když s tím umíte pracovat, tam najdete úplně všechno, že jo. Takže umět to využít k tomu, k té výuce, no. Takže myslím si, že nás se to nedotkne, protože ty lidé jsou trošku jiní. Nevím, jestli tohle by nechtěl doplnit někdo s tím, s tou základkou, anebo to necháte pak na ten váš. No, tak já bych možná jakoby doplnil, že celkově nejdřív k těm základním školám, že v obecné rovině tak na základních školách je hrozně moc informací a hrozně moc je to na memorování a dopadá to tak, že potom i ty vlastně vědomosti nebo dovednosti, co by chtěl člověk umět, tak je neumí. Jo, ta realita je bohužel taková a já jsem chodil jakoby na dobrou školu, to na některých školách to bude ještě horší. Ta realita je taková, že se celé čtyři, když to vezmeme jako druhý stupeň, tak se celé 4 roky memoruje, třeba příklad přírodopis, biologie, tak tam se probírá takových věcí, bakterie, mikroorganismy, živočichové rostliny, a potom mineralogie. A potom vlastně člověk, to, co by chtěl znát, to znamená jakoby části svého těla, když člověka něco bolí, tak aby to vůbec uměl pojmenovat. A nebo nějaké třeba jakoby, ty rostliny a živočichové jsou taky docela potřeba, ale za mě jakoby, ta anatomie člověka je nejdůležitější, tak to prostě člověk neví, protože to memorování to úplně zabilo. Člověk se to vždycky naučil na test a po testu to hezky zapomenul. A já jsem byl upřímně v 9. třídě na tom tak, že jsem si říkal, tyjo, co já vlastně jsem se učil ty 3 roky z toho přírodopisu. Já vlastně ani nevím, co jsme brali pořádně. To je bohužel realita. Nebo příklad z němčiny, tak já teď vlastně se začínám sám učit němčinu zase, protože my jsme na základní škole měli němčinu. Na začátku to bylo dobré, pak vlastně naše učitelka odešla na mateřskou.
A pak přišel covid. Ten covid nějak tak byl. A pak vlastně ta učitelka, kterou jsme dostali, tak prohlásila, nemůžeme procvičovat, protože musíme dohnat tematické plány. My si nemůžeme dovolit se zadrhnout. Takže jsme brali gramatiku každou hodinu. Ale výsledek, většina lidí byla otrávená, většinou lidí to ještě jakoby znechutilo tu němčinu vůbec. Jo. To je extrém úplně, že vlastně ten pedagog dokázal znechutit jazyk. To je prostě extrém za mě. A bohužel každodenní chléb na českých školách si myslím, protože co já se takhle různě bavím, tak se to děje, ať už je to němčina, ať už je to španělština, je to úplně jedno. No, o excelech, těch se taky jako o excelech se vyjádřím. Napovídá pan kolega, ale... Tak jako, se to trošku zestručnit. Jo, dobře, no. Tak prostě je to přehršlé množství informací a dopadá to tak, že prostě ty lidi nic neumí. Vyjdou z deváté třídy a jako dobře, když učí se na ty přijímačky, tak ještě nějak jak z té češtiny, matiky něco umějí. Ta matika je dobrá v tom, že to vlastně ta nová látka staví na té předchozí, tak z té matiky člověk to ještě nějak tak jakoby umí. Ale ty ostatní předměty, katastrofa. Prostě místo toho, aby ta škola učila to, co reálně ten člověk použije v životě. Jako ano, ta základní škola je i o to, aby ten člověk poznal, v čem je dobrý. Ale ta cesta toho memorování je úplně špatně a má to katastrofální následky. Samozřejmě naše škola střední je hrozně bublená, takže na jiných středních školách, tak to vím, tak ta výuka třeba jako v některých případech vypadá katastrofálně. Třeba ta nejmenovaná škola, jak už tady pan ředitel zmiňoval, kam chodí jeden můj kamarád, tak tam mají předmět a v něm se učí jakoby Office balíček, ale doslova, oni mají zakázáno používat Google prezentace, mají zakázáno používat LibreOffice, musí to dělat v Microsoft Officech. Což je prostě jakoby neuvěřitelný, jakoby, když si to tak vezmeme. No a další předměty, tak představte si, že oni píšou HTML kód do sešitu. Já si nedělám srandu, oni berou jakoby webový frontend a berou to tak, že si dělají zápisky do sešitu. Že reálně píšou... No tam nebylo jenom HTML, tam bylo i CSS jako potom, jo. Což už vůbec je paradox. A PHPčko taky. Takže úplná katastrofa, vlastně celý kodování webových stránek, celý frontend, tak píšou do sešitu. To je vlastně katastrofa. No a nebo grafický systém, tak místo toho, aby se učili používat nějaké grafické programy, Blender, AutoCAD, cokoliv, tak berou historii nějakých grafiků, co kdo dokázal, co kdo vytvořil, na čem se podílel. A z toho píšou test prostě dvě stránky A4-kový, plný zápisků, co kdo dokázal z grafiky. A z tohohle píšou test? To je katastrofa, to není vzdělávání prostě, no. No ale, tak to je bohužel realita, no. Bohužel, tak, ale může paní učitelka říct, že učí grafické systémy, že? No je to realita, no. Je to pravda, že učí grafické systémy. Takže já bych tomu ještě, když můžu, tak se slyšeli trošku z reality. Pan Vrána je jako takový hodně radikální, takže si nebere servítky, ale jenom doplnění. Ono to je obecně, ono se dělali průzkumy a je pravdou, že po vychození toho stupně daného si pamatujete 5-15%, spíš je to k té dolní hranici. A proto jsem já říkal, že je dobře, že jsem říkal, škrtněte 50% obsahu a ten zbylých 50% procvičujte a opakujte, aplikujte, aby to ty lidé se zapamatovali, aby se to naučili a získali nějakou, že jo, dovednost. No a pak jsem tohle teda pustil při té strategii, no a pak mi ještě teda pan Plaga, když jsme pak byli, tak aby to asi vypadalo líp, tak že jsem tam byl jediný z praktický, tak si mě vzal na tiskovku se mnou, když jsme představoval tu strategii 2030, a byl dotaz, prý chcete škrtat něco? A on říkal, no to i pan ředitel říká, že se má škrtnout 50%. Tak já jsem pak vysvětloval těm médiím, že teda to mi nebylo míněno tak, že by ty lidi měli být hloupější, ale že by to mělo být tak, aby naopak byli chytřejší, jestli to procvičí, jestli to zapamatují a budou to umět aplikovat. No a pak se objevilo, že já, Plaga, jsme debilové, protože chceme debilní děti a tak dále. Takže asi tak, že je potřeba si uvědomit,
že když nepracujete s nějakou informací šestkrát, nebo jak to tam je, to jsou průzkumy, jsou vědecké věci, které zkoumali, tak prostě si to neukložíte do té dlouhodobé paměti a tak dále. Všichni teď ve firmách dělají tu gamifikaci, že když prostě se něco dělá, takže máte to ve více rovinách pojatý, proto si to lépe pamatujete, přicházíte si na to sami při různých, hraju si, učím se nevím o tom. Takže všechno tohle to jsou metody, které se dají dávat dohromady. Jestli jsme teda odpověděli. Jste ještě chtěli něco doplnit? No, prosím vás, tak zopakuju otázku. Byl tady dotaz, jestli je možné, aby ten ředitel něco měnil na té své škole, protože se může dostat do sporu s rodiči. Ano, u základní školy bez pochyby je to významný faktor a jsou rodiče v mnoha případech brzdou. Proto my, když teď jsme to říkali a říkali jsme to u různých kulatých stolů u ministra a opakovaně mu to říkám já a i další kolegové, všem jsme jí říkali, musíte udělat nějakou světovou kampaň, vražte do toho nějaký prachy a vysvětlete těm lidem, proč se to má dělat. To samé jsme teď říkali u toho kulatého stolu přes 14 dní u panu prezidentovi, který řekl, že chce taky pomoct. Něco říkal jsem, pomožte těm lidem vysvětlit, co je cílem a smyslem vzdělávání, proč se má něco měnit, protože to lidi nechápou. A tady je důležitý, že to, aby to fungovalo, tak to musí pochopit ředitel v té škole, který to bude dělat, ten musí přesvědčit učitele pak musí přesvědčit, nebo musí dohromady i ty studenty, aby přistoupili, že budou mít zodpovědnost pro žáky. A musí na základních školách o tom přesvědčit rodiče. Na středních školách už ty rodiče mají minoritní roli. Tam už někoho vybrali si nějakou střední školu a já nevím, u nás možná někde, jo, ale tady u nás ty rodiče vůbec do ničeho nezasahují. Tam se s nima komunikuje jenom, když je nějaký problém osobní, že třeba někdo nemocný nebo má nějaký jiný problémy. Tak, ale jinak do toho, jak to děláme, tak nám do toho nezasahují. Akorát jsme dělali prvně nějak narychlo tu kombinovanou výuku, jak jsme si udělali nějakou jakoby diskuzi s těmi rodiči, aby pochopili, o co jde, ale jinak do toho nějak nezasahují. Takže na středních školách vůbec rodiče v tom nejsou, ale na základních školách mnohdy opravdu jsou brzdou. Takže ten ředitel je tam, má velkou pravomoc a taky má velký balvany. Jeden je to, že ty učitelé se bránějí a nechtějí to dělat. Druhá věc, někdy ty rodiče tomu nerozumí a říkají, tak jak co mi to tady píšete? Tak je to, je teda, má z té matiky jedničku a může jít na Gimple, nebo má dvojku a může jít na jinou školu, nebo má trojku a dá do učňáku. A tohle jsou jejich, to je zase to zkratkovitý jednání, kdy podle toho strkají ty lidi, podle známek z nějakého předmětu, už a přitom to třeba vůbec nemusí být pravda. Jo, tak to je jenom k tomu, a je to. Máte, ty rodiče jsou důležitý a je potřeba jim to vysvětlovat, že to, co byli vzdělaný, že jim už nestačí. Mně někdo přijde jako taková pomsta, jo, já jsem si tím prošel, tak ať si ty moji parchantíci taky projdou, jo, tak ať si to taky užijou, ale teď to jako s nadsázkou samozřejmě. Píše o to o nedorozumění, že si neuvědomují, že to prostě už nestačí, že to vzdělávání, jak bylo kdysi, prostě takhle už dál být nemůže. Tak ano. Ještě nějaký dotaz? Na mě nebo na kolegy? Kolik máme končit? Máme 20 minut. Jo, ještě máme, tak ano? Co si myslíte o výuce matematiky na základních školách? Hejný nebo klasika? Tak nejdřív odpovím, já pak nechám studenty. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že bychom měli využívat více metod. Já jsem zastánce toho, abychom šli ode zdi ke zdi. To znamená, všechno, co bylo dříve, zahodíme a budeme všechno dělat jenom jiným způsobem. Máme spoustu různých možností. Metoda jiného, anebo vůbec nějakým způsobem to, že tam ty lidé se sami učí a poznávají a hledají, je bez pochyby důležitá. Některý učitelé u nás vím, že to dělají, některý jsou přesný opak. Ale mělo by to být kombinované. Někde potřebujete
využít ten frontální výklad pro ten, co potřebujete sdělit, to je v pořádku, nemůže to být 45 minut hodinu co hodinu, že jo. Také jenom, zase jenom samotný projekty třeba taky není úplně optimální, či se to kombinovat. Chce to kombinovat ty metody. Jo? A to, že hledáte, že něco si sami děláte, což na čem je teda ta metoda jiného fakt postavena, tak si myslím, že je dobrý, ale nejsem si úplně jistý, jestli to je vhodný úplně pro všechny, protože někdo díky tomu může zase v tom víc plavat. Čili já bych to kombinoval. Jo? Takže bych neřekl buď a nebo, já bych řekl i. To je můj názor. Kdo z vás měl nějakou matiku? Vy máte mikrofon, tak to tlumočte. Tak, vy jste se už domluvili, co máte říct. Ne, ještě, ale jako můj názor osobní a možná jako by to bude názor, který se asi některým lidem nebude úplně líbit, tak já jediné, co si třeba pamatuju z Heineho metody, tak jsou zvířátka dědy Lesoně. A to bylo ve zkratce o tom, že jste měli myš, kočku, husu a třeba myš byla jedna, kočka dva a podobně. Asi znáte ty, vy, co jste se s tím někdy setkali. Ale jako za mě tahle ta metoda, já teda nevím, jak jakoby celkově jako žáci na základní škole to berou, ale my jsme na to vždycky nadávali, nám to vždycky připadalo takové hloupé a nikdy se nám to jako moc nelíbilo, takže záleží, ale jakoby záleží... Ještě doplňte, v jaký jste byl třídě, když se to tam dělalo, protože otázka je taky, kdy některou metody bylo, využít kvůli věku. To bylo, tuším, jakoby ve čtvrté třídě, myslím, tohle zrovna. Ale jakoby přišlo nám to takové hloupé a vždycky jsme na to jakoby nadávali. No. Takže jakoby otázka v některých věcích, prostě ta klasika je dobrá jako v té matice. No. Za mě teda. Je to můj osobní názor, teda, kdy já osobně jakoby moc Heineho metodu jako nemusím. Já jsem vždycky jako s matikou byl v pohodě, ale je možné, že to někomu pomáhá. Jako je to možné, ale za mě osobně je to teda hloupé. Teda, jako přímě. Jaký je názor dalších dvou? Kolegu, který to mají hodně... No, já jsem... Musíte na mikrofon, jo. Tuhle metodu jsme se na škole neučili, takže ji neznám a tím pádem nemůžu nic říct. To je výborný, no. Vy taky ne. No, my jsme se to taky neučili. Dobrý. Tak jsem vlastně jediný, kdo měl Heineho metodu, no. Částečně. Dobrý. Další dotaz? Nejenom té Heineho metodě. Já jsem viděl teďka nějaký příklady u dětí 5. 6. třída základní školy. A... jako jak říkal tady kolega, jo, na první pohled to vypadá zvláštně. Na druhý pohled, když se nad tím člověk zamyslí, tak je zatím úplně normální matika, úplně normální rovnice, úplně normální vztahy. Na druhou stranu je otázka, jestli 5-6letý dítě v 5-6 třídě má takové schopnosti abstraktního myšlení, aby zatím vidělo úplně normální běžnou matematiku. Čili já bych se zcela ztotožňoval s tím, co jste řekl vy, to jest oboje, by asi dávalo smysl. Jo, takže tady byl, jako pan kolega tady v sále, jenom potvrdil, že si myslí, že by to mělo být kombinované, že někdy to může být dobré pro některé a pro některé ne. Ano? Mě by zajímalo, jestli máte slovní hodnocení nebo známky, případně jak známky pasujete na tu kombinovanou výuku a ty jiné předměty, které máte v pohledu k jiné škole. Co se tady byl dotaz na známkování formativní nebo sumativní, to znamená známky nebo slovní hodnocení, tak tomu já teda řeknu napřed obecně. Z můj pohled, jestli na konci budou známky, to není nic proti ničemu. Protože známka hodnotí okamžitý stav nebo v danou chvíli, jak na tom ten dotyčný je a nějakým způsobem i srozumitelně dává něco vědět. To formativní hodnocení je především o tom, že je to průběžná zpětná vazba. Čili já furt kladu a říkám furt učitelům, že je důležitý, aby dávali studentům průběžnou zpětnou vazbu. Jak to dělají, je tak druhá věc. Protože když pracujeme samozřejmě na nějakém projektu nebo pracují na nějakém úkolu, tak není důležitý to, že dostal nějakou známku a jdeme od toho. Důležitý, aby třeba to na tom pokračoval, vylepšoval, hledal, co je chybně a udělal to. Já když mám třeba, děláme prezentační dovednosti, to tady můžou potvrdit pánové, tak když on vystoupí u té tabule, tak jak je to? Prvně hodnotí on sám sebe. Čili říká si, jak cítí, že třeba to jeho vystoupení, ta prezentace nebo něco, co udělal, nějaký článek, jestli se mu to povedlo, jaký z toho má pocit.
pak se k tomu vyjádří spolužáci a snažím se tam utvořit atmosféru takovou, aby to nebrali, že se mu posmívají, nebo že když mu něco vytknou, takže to bude mít vliv na jeho horší známku. A teprve až jako třetí, k tomu se vyjádřím já a řeknu, co si já myslím. A zároveň i třeba doporučujeme, co by mohlo se na tom vylepšit a tak dále. Zároveň se bavíme třeba i o tom, co jsou silnější stránky, co jsou slabší. Mnozí nejsou schopni vystupovat třeba, tak hledáme, jak by to mohl vylepšit a využít ty své silné stránky. Teď jsme tady seděli u večeře, já jsem tady sám se studenty diskutoval, jako jak si třeba v nějakém projektu, který připravují, jak si myslí, že je jejich silná stránka a v co budou mít, jakou roli třeba tam budou v tom týmu mít. Takže i takovýmhle způsobem se snažit je jim dávat tu zpětnou vazbu. Jinak můžou samozřejmě použít to formativní hodnocení, ale vzhledem k tomu, jak jsou nabitý u nás třídy, tak takovýhle zase, jo, ono to, když to máte pak udělat, aby to splňovalo nějaké věci, tak musíte psát elaboráty a pak to už ztrácí určitým způsobem smysl. Protože by to ty učitelé nebyli schopní zvládnout technicky časově. Takže já chci, aby podávali průběžnou zpětnou vazbu a na konci dali i tu známku. Já třeba používám body nebo procenty, jak chcete, takže teď, když jsme se bavili o hodnocení tamhle nějakých těch, tak tam měl někdo prezentaci, tak jsme se shodli se ostatními, že už teda to vylepšil a že už mu to teda ukončíme, tu prezentaci a už mu bodujem, tak jsme se shodli, že má, já nevím, 85% nebo 85 bodů ze 100, 80 a vyšší jednička, že to byla jednička, taková spíš horší jednička a že příště ještě něco musí třeba přidat. Že? Takže, ale je to po určitý době, ne hned, jo, jestli mi rozumíte. Tak to je moje odpověď na to, na tu zpětnou vazbu. Tak otázka byla, jaký jsou slabé stránky, vlastně když takhle můžu shrnout, a jestli, jaký jsou tam vztahy mezi studenty, oblasti, šikany a podobně. Co se týká slabých stran, tak v té anketě jsou také i slabé stránky. Nejslabší tam byla informovanost, je to strašně moc, takže je tam určitý organizační chaos, někdy přenos těch informací a suplování rozvrhy a podobně tím, že se hodně dělí, takže tam přináší, že jsou naštvaní, že mají blbý rozvrhy. Pak tam byly určitý starosti nebo o problémy kolem IT oddělení, když teď to bylo spíš míněno za minulý rok, kdy tam byly různé změny, ale to většinou nejsou spokojení s něčím, protože chtějí opravit něco okamžitě hned a je tam těch lidí. Pak tam byli někteří učitelé. Mimochodem, sami učitelé uvedli jako nejslabší stránku někteří učitelé. Takže je to, a teď otázka, jak to mysleli, takže určitě jsou problémy s určitými počty učitelů, kteří neúplně souzní s tím, co se dělá a mohou to dávat najevo někomu. I když nesouhlasí, zatím nikdy nepotrhli ty studenty třeba v tom individuálním plánu, pro tom programu, ale třeba to nevhodně komentují. No a pak třeba může být i věc taková, že se dělá hodně těch věcí, takže věci odpadají nějaké hodiny, takže to je taky určitým způsobem může být negativum. Může být taky to, že někdo ze studentů pak tu volnost neužije. Co ještě druhý problém je, že tam je hodně přemýšlivých studentů, takže mohou mít i některé jakoby třeba větší psychické problémy. Proto tam teď taky máme i wellbeing centrum, které tam teď se studenty dělá. Zase to jeden učitel na starosti a dělají různé věci, včetně nějakých meditací a podobně. Před 2 roky po covidu tam byly 2 sebevraždy studentů.
se školou to vůbec nesouviselo, do dneška jsme nevíme proč, protože to byli studenti, kteří byli před maturitou, byli velmi, velmi, velmi dobří studijně, ve třídě byli spíš jako takový dominantnější, takže je to, takže to tam všechny zaskočilo, říkali bych vám, memovali 150 studentů, který si myslíme, že by mohli mít nějaké problémy, tyhle bychom nikdy tam nezahrnuli. Nejsem si jistý, jestli ta druhá nebyla tak trochu nápodoba té první, proto jsme to radši pak o tom nikde moc nemluvili, protože aby se to někdo neudělal. Takže to jsou taky věci, které tam mohou být, že jsou tam lidé, kteří mají psychické problémy, protože jak jsou taky víc, jako bych řekl, přemýšlivější a tak dále, tak můžou na ně mít velký vlivy ty věci. A tam bylo tenkrát po tom covidu, byli celou dlouhou dobu. Oni pak ty rodiče za náma přišli a ptali se a snažili se přijít na to i u studentů, co by mohlo být. Oba řekli, že do té školy chodil rád, jo, takže tam jako to evidentně nebylo se školou, ale nevíme, co bylo. A nebyl tam žádný jako zkrat kvůli tomu, že by někde něčeho měl nějaký problém nebo že se s někým rozešel. Prostě spíš možná nějak moc věcí se nabalilo a tak dále. Takže i na tohle je další věc, kterou tak musíme řešit někdy s těmi lidmi, že mají prostě nějaké problémy. Někdy je to i tím, že jsou sami na sebe zbytečně nároční, že chtějí mít všechno úplně nejlepší, že když mi říkáme, ty známky nejsou až tak důležitý, že chce mít co nejlepší a až třeba tu práci dává. Tady s pány jsem se bavil a můžou mít pak také problémy, říkám před nimi, protože jsem to říkal mi včera, protože stále furt někde programuji a podcenuji odpočinek. Jo, podcenuji odpočinek, říkám, je čas pracovat, je čas taky vypustit plyn a jít dělat něco jiného. Pan Vrána aspoň leze někde po skalách, proto taky nadával, že nevěděl, když spadnu někde a něco si narazil, co si to narazil. Ale takže tohle jsou asi takové ty nejslabší stránky. V té škole je to dvourychlostní, čili je tam nějaká skupina lidí, která to tahne a pak jsou tam lidé, kteří jako využívají ty věci, co jsou ty další, já to říkám vždycky. No, tak to jsou asi ty hlavní problémy, které tam můžou být, ale jako zaklepu to. Jako ty, jo, co se týká ještě té šikany, tak tam spíš jde o to, aby nějaká takový ty legrácky, který si dělali mezi sebou, aby nepřerostly v něco, kdy už je to víc lidí, že si dělá legrácky z jednoho. Jo. Měli jsme tam nějaké věci, kdy tam se někdo vyjadřoval nějak nevhodně a já jsem k tomuhle byl, říkám, naprosto nekompromisní, takže jsem řekl, že pokud bude jakýkoliv náznak, že by mohlo být to bráno jako věc, takže to nechám prošetřit policii, takže to jsme udělali, oni policie pak odložila, že teda žádné jako se nestalo, že tam bylo sice nevhodné chování na internetu, jo? Zase vůči někomu, že se někdo vyjadřoval a od někud ho mazal nebo něco takového. A je tam spíš bych řekl, že tam těch problémů tolik není, protože oni jak jsou tam hodně v těch týmech namíchaný a jsou tam studenti z první, druhých a nevím, ročníků a vyšší ročníky, dělají třeba tam mentory a dozory a podobně, tak je tam docela, bych řekl, slušná. Ale ještě dám slovo jim, aby se vyjádřili, protože ty nejvíc tomu můžou říct. Jinak oni některý, když tam takhle přijedou, tak někdy začnou respektovat. Podle mě i to, že ten student je tam v roli jiné. Když jsou na těch kempech a ten dotyčný, kdo tam jako vedoucí, tak ho respektují. Někdy a to až usměvné, když tomu studentovi začnou vykat. Jo. A oni mu říkají, nemusíš, já jsem ze třeťáku. Je to tak, že jo? No, já bych tohle právě jakoby doplnil. Hned se to tady jakoby nakopil toto téma, že mě, já jsem ve druháku teďkon, a mě chtěli dva prváci prostě vykat. A já jsem řekl, pro boha, jsem o rok výš, tykej mi. Jo. Prostě jakoby je to neuvěřitelné, že když člověk lektoruje nějaké jednodenní kurzy nebo vlastně týdenní letní školy a podílí se na tom, tak ty jakoby, lidi mají hrozný jakoby, respekt takhle k těm studentům z vyšších ročníků.
Ale musím říct, že u nás je ta komunita v tomhle hrozně úžasná, že my se bavíme napříč ročníky, napříč obory. Jakoby jsou tam zájmy různé, jako jak napříč IT, tak gymnáziem, kybernetickou bezpečnost. Že i takhle mezi obory bývají častokrát stejné zájmy, ať už sport nebo nějaký další projekt. Takže jakoby to je u nás jakoby naprosto výborné a to jakoby šikana se tam nevyskytuje. No. Minimálně takhle v mém okolí jako o ničem jakoby nevím. No. A to, že se jakoby zbavím s hodně lidma, no. Ještě nějaký... Děkuju. Mohu vás ještě poprosit rozvíst téma jako bodyfosní výuky, kterou jste na kuse, jaký kuse to vlastně u vás probíhá. A případně, jak se zmínil, jak máte víc nějakou střední problémy, tak jak vlastně s nimi pracujete s jakou prevencí? Tak já jsem, tak byly ty dotazy, co jsem myslel tou dvourychlostní školou. A druhá věc, jak pracujeme s těmi studenty, kteří mají nějaké třeba psychické problémy. Tou dvourychlostní školou jsem myslel to, že tam je určitá skupina lidí, kteří jsou hodně aktivní a kteří jsou zapojeni do spousty těch projektů, což já jsem řekl, že těch hodně aktivní je 120, ale ono jich je zapojeno tam více. Těch 120 bych řekl, že těch studentů je opravdu, jakože vedou něco a jsou hodně zapojený do těch věcí. A pak jsou tam lidé, kteří to nechtějí dělat, čili to je ta druhá část. Někteří z nich třeba nejsou úplně někdy nadšený. Já je na to upozorňuji na začátku na těch otevřených dveří, že ten styl je takový, že tam hodně se klade důraz na tu vlastní zodpovědnost. Někomu se třeba nelíbí, že tam studenti jsou zaměstnanci, protože třeba celý IT oddělení jsou naši zaměstnanci, naši studenti. Šéfuje tomu student třetího ročníku a pak jsou tam studenti z nižších ročníků a z druhého a třetího a tak dále. Tak to je to rychlostní, co jsem myslel. Jo? Jinak samozřejmě není žádný úleva, protože ten student, co má ten program, tak nemá jinou úlevu, než to, že nemusí chodit na ty hodiny a musí si to doplnit sám, čili je to pro ně daleko těžší třeba, než tam, teď si to tam odsedět. A pak ten, jak zpracují, no tak je to komplikovaný v tom, že když ty lidé mají nějaké problémy, tak to řeší se samozřejmě ze jejich rodiči a z lékaři. Oni sami, když chtějí se dostat k nějakému doktorovi, tak jim to trvá třeba půl roku, než ho objednají. Takže právě jsme tam teď zkusili, děláme tam, máme tam v rámci šablon, byl tam kariérový poradce, který teď studuje si i tuhle oblast té psychologie, nebo tak, takže jsme tam, máme tam ten wellbeing centrum, aby mohli případně za někým přijít a mohli si o tom popovídat. Takže do toho jsou zapojeni studenti a učitele. Mnozí učitele by potřebovali také, protože to je jako jasné. Někteří to přímo i říkají, že potřebujou, že už jsou vyhořeni, nebo že mají nějaký zdravotní problémy, psychické problémy. Takže to je potřeba s tím pracovat. Bohužel nejsou lidi. Opět, jo, my jsme chtěli sehnat nějakého psychologa, který by tam mohl působit, tak to samozřejmě téměř je vyloučeno. Takže se to snažíme opět řešit tím, že tam jsou, teď tam v pátek, nebo já nevím, se tam asi nebyl nikdo, byla tam nějaká meditace, takže tam chodí někdo takhle, tak tam i tyhle ty věci, když jsou, tak se to tam snažíme do toho povědomí dát. A aby si uvědomovali, že to není, zbabělost, se k něčemu, když se nevím rady, za někým přijít, protože taky jsou takový rady, že všechno kluci, zvlášť tam hodně kluků, že, tak kluci nepláčou, kluci si všechno umějí vyřešit sami a když to neumíš, tak de facto jsi slaboch. To se bohužel někdy říká, pak to může končit i tím nějakým fatálním výsledkem. Jo. Takže umět si říct po pomoct nebo není nic, co by mělo být jako toho člověka dehonestovat. Nevím, jestli můžete nějaké doplnění, asi ne. Jdeme už do finále, takže ještě asi poslední dotaz. Pakliže není, tak já vám děkuji za tu pozornost. To, co jsem tady říkal panu kolegovi, platí, když pojedete někde okolo, tak kdykoliv se tam můžete zastavit. Můžete se tam jít podívat, můžete si tam jít s kýmkoliv promluvit, takže to takhle mám vždycky. A někdy, když tam třeba byli studenti, co uvažovali třeba nějaký přesnul, tak se mě řekli, že se tam podívat. A nebo když byli jiní, takže jsme pustili třeba do třídy, aby se šli na nějakou hodinu mrknout. Klíčový ale je, že
tohle, co o Šemce mluvím, tak my se zase tolik asi nebudeme lišit od jiných škol, co se týká té klasické výuky. Protože ty učitelé prostě budou podobní, jako učí, je tam trošku jiný styl přístupu, to bez debat, ovlivněný těmi názory, že tam není tolik toho memorování a tak dále, ale prostě tam nebude takový velký rozdíl. Kde bude velký rozdíl, je v tom, co může být, jak jsou tam studenti, jak se tam můžou rozvíjet, když chtějí, jaký tam mají možnosti spolupracovat, vytvářet komunity, v tom je asi ten největší rozdíl. Jo, takže zvu, když budete chtít, anebo případně se studenty se pobavit a zjistit si nějaké podrobnosti. Nemám patent na rozum, děláme chyby, čím více věcí snažíte dělat, tak děláte chyby. Vždycky říkám, je důležitý se z toho nehroutit a nenechat se otrávit tím, že nám něco nejde, tak prostě to musím zkusit znovu a nějakým jiným způsobem. A to je taky, co jste se ptali tady, jak na těch jiných školách to udělat. Tam bych řekl, že spousta škol by jich chtělo, ale nemá na to ty lidi. Proto těch pár aktivních učitelů je přetížených a pokud do toho nezapojí ty studenty, tak je mít nebude. A prostě tak jde to, tak prostě tak budou studenti, prostě budou spravovat i ty oddělení, tak další studenti budou řešit mezinárodní projekty. Studenti tam na té škole budou si ty věci organizovat sami. Mě se ptali, kde je paní učitelka, která, nebo pan učitel, který se tady stará o studentskou radu. Já jsem říkal, cože? Jako jaký učitel? Přece nebude celý učitel, který se bude starat o studentskou radu, že jo? To je jejich věc. Jo? Ne, jestli mi rozumíte, to je ten rozdíl toho přístupu a ten fakt, jako tohle jde udělat na těch školách, bude to trvat dlouho a ne všechno se musí povíst. Ale když to vždycky říkám, jo, když dáme nakonec poslední věc, když děláme nějaké projekty, tak říkám, jako, když je možný, že když ho podáme, tak je to pravděpodobný, že nevyjde. Když ho ale nepodáme, tak máme 100% jistotu, že nevyjde. A ještě závěrem, jak se loučím z těch konferencí, když se mě ptají, co byste řekl jako poslední, tak já vždycky říkám, jestliže chcete od někoho respekt, tak mu také ten svůj musíte poskytovat. A myslím si, že to je přesně to, co se snažím i já jako ředitel dělat, aby i tady pánové věděli, že je respektuju jako osobnost, že se s ním chovám, se k ním základně jim vykám, říkám pane nebo slečno a chci na oplátku, aby oni zase respektovali mě. Ale nikoliv, aby se mě báli, abych se schovával nebo abych tam chodil jako nějaký svatý po té škole jako ředitel, protože pak nemůžu s nimi pracovat na žádných projektech, protože budu se bát do té ředitelny přijít a myslím, že v té ředitelně je dost průvoz, že? Je tam velký průvoz. Tak to je ode mě všechno, děkuju vám za pozornost.